A teď si řekněme naprosto reálně. Máš 1,6 hotovosti, máš 100 tisíc čistý měsíčně. Koupíš si panelák za osmičku? Hmm. Co myslíš? <laughs> jo? A to hmm. se snažím vysvětlit těm prodávajícím. Oni si prostě pořád myslí, že na tom černém mostě nebo kde, že jim za to lidi ty peníze dají, když mám takovýhle příjem tak je pravděpodobně, že mám třeba hezký auto a já nebudu parkovat někde na parkovišti na Černáku, abych ráno k tomu autu šel a buď doufal, že tam aspoň bude, anebo že nebude rozmácený.